Fotbalisté Beskydu Frenštát hostili ve 20. kole krajského přeboru Hradec nad Moravicí. Domácím hrají v bílých dresech, jaro zatím nevychází podle jejich představ. Z předcházejících tří utkání získali jediný bod za remízu s Béčkem Karviné a žalostnou bilanci si nevylepšili ani v tomto duelu. Frenštátu nelze upřít snahu. Hned v úvodu vyzkoušel pozornost brankáře hostí. Chvíli na to Káša odcentroval a v obraně Hradce bylo docela rušno, jenže gól z toho nebyl. Pak se snažili dostat přes zadáky hostů Káša se Štikou, také neuspěli. Hráči Hradce nad Moravicí tak bez úhony přežili úvodní tlak Beskydu a od 20. minuty převzali otěže utkání. První větší šanci měli po přímém kopu. Další závar před frenštátskou brankou skončil lehkou střelou, s níž neměl domácí golman Pešák mnoho práce. Ve 29. minutě však kapituloval, když Procházka dal jedinou branku utkání. Beskyd Frenštát tak podlehl Hradci nad Moravicí 0-1. V tabulce krajského přeboru je na 11. místě. Příští kolo hraje na hřišti Třetích Petřkovic a v neděli 29. dubna hostí 4. Český Těšín.